Pane, co to tady děláte, prosím vás? Já tady mrdám Fialu! Vadí to, že tady mrdám Fialu! Do análu! Tak ať něco hraje do prdele! Fiala, ty mrtka! Viděl jsem nějaký televizní spot, kde nabádáš lidi, aby přišli k volbám a volili tě! Já tě mrdám! Slyšíš? Mrdám! Všechny vás mrdám. Politici všech zemí! Vy chcanky, co tady pořád připravujete lidi na válku! Vy chcanky, co furt posíláte rakety! Vyděláváte miliardy na tom, že lidi chcípají! Vy mrdky! Všechny vás mrdám! Teď jsem viděl, že normální lidi v Izraeli se omlouvají Iránu, že nechtějí válčit, nechtějí zabíjet. Kdo chce válčit, vy mrtky, kdo chce zabíjet? Jenom vy, mrtky, šlechta, zasraná, vládci, mrtky politicky, jenom zabíjet. Aby lidi chcípali, abyste vydělávali. Vy mrtky, mrtky!